Dobrý den. Dobrý den. Vítá vás Eliška Kinclová. A vítá vás Daniel Toušek. Jsme instruktoři jezdecké školy Jízdárny Radonice a společně vás veme na jezdecký den, konaný 11.4. v sobotu, zde na Jízdárně Radonice na statku, jak my říkáme. U této příležitosti jsme chtěli natočit instruktážní video, kterým vás právě Eliška provede, aby každý jezdec, který bude soutěžit, věděl, z čeho bude hodnocen a jak by cviky na drezuře měly vypadat. Uždění, sedlání a vedení koně na ruce. Sedlo je na koníkovi, můžeme jít uzdit. Podhrdelník zapneme tak, aby nepadal a ani aby nebyl moc dotažený. To znamená zhruba na 4 prsty od žuchvy koňský. Těšíme se na vás a doufám, že přijete v hojném počtu. A zveme všechny příznivce jezdecké školy. Jízdárna Radonice je den otevřených dveří. Máme rádi Radonice! Dělej třeba Eliška Kinclová a Eliška Kinclová řekne Daniel Toušek. Jo. Jo? Tak, dobrý den. Dobrý den. Tak ještě jednou.